Welcome to the Voice of Jesus. Vítejte u Ježíšova hlasu. We're starting a new series called His Will for Your Life. Začínáme novou sérii vyučování s názvem Jeho vůle pro váš život. And what we're going to do is we're going to go into the book of Galatians and we're going to do verse by verse. A budeme studovat verš po verši list Galackým. And what's important is that we're going to see how the modern church is in compared to what the church was in Galatia at that time. A co je důležité, budeme porovnávat moderní církev s tou, která byla na počátku v Galacii. Now, a little bit of history about the book of Galatians. Když se podíváme trošku do historie listu Galackým. It was one of the epistles that Paul wrote with his own hand. Byl to jeden z dopisů, které apoštol Pavel napsal vlastní rukou. And it was to churches in Galatia, which is an area at that time which was in Turkey today. V té době byl adresován církvím v oblasti, které se říkalo Galácie, dnes se nachází na místě Turecka. And what is important is that we can see some of the parallels that happened in the church then and happening in today in today's church. Je důležité si všímat těch paralel, které se dály v církvích tehdy a které vidíme i dnes. Well, the theme was is His will for your life, and what is that? A tématem tohoto listu bylo, jaká je Boží vůle pro náš život. Well, what it really is having faith in His grace. A o tom, že Boží vůle pro náš život je, abychom důvěřovali a věřili jeho milosti, kterou má nad námi nebo v našich životech. You know, in John 6:29. Jan 6:29. Jesus said, He said, "This is the will of the Father." They believe in the one whom He sent. Ježíš říká, že vůle Otce je, aby uvěřili toho, kterého On poslal. Now, this was written about 58 AD. Tento list byl napsán kolem roku 58 po Kristu. And Paul is now being challenged by other apostles or the other 12 apostles who was with Jesus at the time. A apoštol Pavel v této době byl konfrontován ostatními apoštoly, kteří byli z těch 12, kteří původně kráčeli s Ježíšem. Now, let's go to verse 1, chapter 1, verse 1. A když začneme v první kapitole, první verš listu Galackým. And it says here, Paul, an apostle. Pavel, apoštol. Now, what's an apostle? Co je to apoštol? An apostle is one, he's a builder. Nebo kdo je apoštol? Apoštol je budovatel. He's the one who plants churches. A on je ten, kdo buduje církve, kdo zakládá sbory. He's the one who teaches. Který vyučuje. He's the one who oversees the church's activities. Který dohlíží nad funkcí nebo aktivitou v církvi. He's one who operates in signs, wonders and miracles. A je to člověk, který působí ve znameních, darech a zázracích. And he's also the one who helps people to come into their calling. A je to také ten, který pomáhá lidem vstoupit do jejich povolání. As he did with Timothy and Titus. Když se podíváme na Pavla, on takhle sloužil Timoteovi a Titovi. And most importantly, an apostle is appointed and anointed of God. A to nejdůležitější, apoštol je člověk, který je ustanovený a pomazaný Bohem. He is the one in the fivefold ministry that has been called of God to build the church. A slouží, můžeme to tak říct, tou službou těch pěti košů nebo těch různých pěti služeb, které byly dány Bohem k tomu, aby budovali církev. Now he says he's an apostle, not of men. A on říká, že je apoštol vyslaný ne od lidí. Neither by man. Nebo skrze člověka. In other words, nobody voted him or appointed him. Jinak řečeno, vlastně nikdo jej nezvolil nebo nebyl člověk, který by jej jmenoval do této funkce. There's one thing I understand. Those who God appoints, he also anoints. A je důležité si uvědomit, že ty, které Bůh povolává, ty také pomazává. Like he did with King David. Když se podíváme na krále Davida. He was appointed by God, then he was anointed by God. Byl Bohem vyvolený a potom také Božím ustanovením pomazaný. Paul says, "I've been anointed by Jesus Christ and God the Father who raised him from the dead." A říká, že byl, ale skrze Ježíše Krista a Boha Otce, který ho vzkřísil z mrtvých. Now remember in Romans chapter 1 verse 1. A Římanům první kapitola, první verš. Paul says that he was called of God and separated of God. Pavel říká, že byl Bohem povolaný a Bohem oddělený. And there's a difference there. A to jsou dvě různé věci, které se liší. Many people are called of God. Mnozí lidé jsou Bohem povolaní. But not many people are separated to do a special work for God. Ale ne všichni potom jsou nakonec odděleni k té službě Bohu. Paul was separated for a special work of the Lord. Apoštol Pavel byl oddělen pro specifický
účel, Boží dílo. And we'll read that later on. A později se k tomu dostaneme, budeme o tom číst. And it says in verse 2. And he said, and all the brethren which are with me unto the churches of Galatia. A všichni bratři, kteří jsou se mnou, zborům Galácie. So Paul's not alone in his journeys. A tak apoštol Pavel na svých cestách nebyl sám. Scholars say that this letter was written on his second or his third mission trip to Galatia. Teologové nebo lidé, kteří toto studují, říkají, že pravděpodobně tento list byl napsaný někdy v průběhu druhé nebo třetí misijní cesty. So Paul had a lot of disciples at that time. A v té době Pavel měl mnoho učedníků, nebo ti, kteří následovali. And of course he was training up people to so that he could plant churches. Protože on samozřejmě trénoval, vyučoval lidi k tomu, aby potom mohl zakládat další sbory. And he says verse 3, he says grace to you and peace from God the Father and from our Lord Jesus Christ. Třetí verš říká milost vám a pokoj od Boha našeho Otce a Pána Ježíše Krista. So remember here we always greet people with grace and the peace of our Father and Jesus Christ. Tak tohle je pozdravení, které můžeme používat i my. A to je, když opravdu lidem přinášíme pokoj a milost od Boha našeho Otce a od Pána Ježíše Krista. And verse 4 he says who gave himself for our sins and that he might deliver us from the present evil world according to the will of God and our Father. Který dal čtvrtý verš sám sebe za naše hříchy, aby nás vysvobodil z tohoto přítomného zlého věku podle vůle našeho Boha a Otce. Now he's talking about the cross. On tady hovoří o kříži. Wherever Paul went, he spoke about the cross of Christ. Kamkoliv Pavel šel, vždycky kázal o Kristově kříži. And the only thing that got us out of that evil system or that evil darkness or that kingdom was through the cross and through the blood of Jesus. A jediné, co nás vysvobodí nebo vytrhne z toho přítomného zlého věku nebo z toho království temnoty, je právě oběť Pána Ježíše Krista na kříži a jeho krev. And we see that in Colossians 1:13. Koloským 1:13 to čteme. He took us out of the kingdom of darkness and put us into the kingdom of light of his dear son. Že nás vytrhl z království temnoty a přesunul nás do království světla svého milovaného syna. And how did he do that? Jak to udělal? By the work of the cross. Tím svým dílem na kříži. By his grace and love towards us. Skrze svou milost a lásku k nám. And we had faith in his grace and in his work of the cross that we can be saved. A spasení jsme, když této jeho lásce a jeho milosti uvěříme, když uvěříme dílu, které pro nás vykonal na kříži. For God so loved the world that he gave his only son. Je psáno, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. That we would have faith in him what he's done for us. Zároveň také dal nebo zaopatřil tu víru pro nás, abychom mohli uvěřit tomu, co pro nás udělal. That we'd have eternal life. Abychom mohli mít věčný život. So we have to understand this is now a letter to the Galatian church. A tak když si znova uvědomujeme, co čteme, je to dopis církvím nebo sborům v Galácii. Reminding them that they've been saved by grace through faith. A připomíná jim v tomto dopise, že byli spaseni milostí skrze víru. And it says here in verse 5, to whom be glory forever and ever, amen. Pátý verš, jemuž buď sláva na věky věků, amen. Now, God's will for our life is that we be redeemed. Boží vůlí pro náš život bylo to, abychom byli vykoupeni. God had a plan of redemption. Bůh má plán vykoupení. And it was only through his only son that he would give us this redemption. A tohle vykoupení nám je dostupné jedině skrze Božího syna Pána Ježíše Krista. And what he wanted from us is just to receive it by grace, saying, God, I thank you that what you've done for me through your son. A jediné, co po nás Bůh chce, je, abychom tomu uvěřili a říkali a uvěřili a řekli, pane, nebo otče, já ti děkuji za to, co jsi pro mě vykonal skrze svého syna Ježíše Krista. But here's the problem. A v tom je ten problém. Even today in the modern church. I dnes v novodobé nebo dnešní církvi. That was not good enough. We still have to add. To občas nestačí a máme pocit, že k tomu je třeba něco dodat. And what happened was in that time in the Galatian church or in Galatia, there were the Judaizers. A co se dělo tehdy v této době v Galácii bylo, že tam působili věřící z řad They were Jewish believers. Kteří byli to věřící, kteří byli z Židů. And they wanted to show the Gentile believers that they needed to be circumcised.
A oni se snažili přesvědčit věřící, kteří se obrátili z pohanu, že i oni mají být obřezáni. The moment you add a law to grace, grace becomes of none effect. Jenomže v tom okamžiku, kdy k milosti přidáte zákon, milost se stává neúčinnou. See, that's legalism. Protože vstupujeme do zákonnictví. In other words, you're trying to bring justification and sanctification in your life by works. Protože hledáme nebo snažíme se přinést posvěcení a ospravedlnění skrze jakési naše skutky. There's nothing you can do to add to your salvation besides what Jesus has done. Přitom není nic, co bychom mohli udělat, co bychom mohli přidat k našemu spasení, než to, co už vykonal Ježíš. Listen what he says here in verse 6. A šestý verš říká. He says, I marvel that you are so soon removed from him who called you into the grace of Christ unto another gospel. Divím se, že se od toho, který vás povolal Kristovou milostí, tak rychle odvracíte k jinému evangeliu. You know what? Let's go to 2 Corinthians. Když se podíváme do 2. Korinským, chapter 11, just a few pages back. Když se to stačí obrátit pár listů zpátky. And it says in verse 4. 1. Korinským 11, 4. verš říká. It says here, for he who comes preaching another Jesus whom we have not preached, or ye have received another spirit which ye have not received, or another gospel which ye have not accepted, ye might well bear with him. Pardon, 2. Korinským, 11. kapitola, 4. verš. Neboť když někdo přichází a hlásí jiného Ježíše, než jsme hlásali my, nebo když přijímáte jiného ducha, nebo jiné evangelium, než jste přijali, klidně to snášíte. You know, I've traveled a bit and I've been to a lot of different churches. Já jsem měl možnost hodně cestovat, navštívit mnohé sbory. And I have seen another Jesus and I have seen another gospel. Byl jsem svědkem jiného Ježíše a jiného evangelia. It's not the gospel of grace. Evangelia, které není evangeliem milosti. It's not the loving Jesus. A Ježíše, který není tím milujícím Ježíšem. It's a Jesus that would condemn you. Ale setkal jsem se s Ježíšem, který měl odsuzovat. It's a gospel that you say you've got to do and work all in order for you to gain your salvation. S evangeliem, které bylo hlásáno tak, že mělo říkat, musíš dělat. Musíš to a to vykonat, aby jsi si své spasení zasloužil. You see, this is what they were trying to do. A přesně o tohle se někteří v těchto sborech snažili. And this is what churches do today. They said, you've got to do this and perform to do that in order for really God to love you. A někdy se to děje i ve sborech dnes, kdy někdo říká, aby tě Bůh miloval, musíš udělat toto nebo ono. No, God loves you the way you are. Jenomže Bůh vás miluje takové, jak jste. Love is a gift. Láska sama je dar. Grace is a gift. Milost je dar. And it's given by God. A obojí je dáváno Bohem. Does God love the sinner? Miluje Bůh hříšníka? Yes, he does. Ano. Does he love sin? Miluje i jeho hřích? No, he doesn't love sin. Jistě, že ne. He hates sin. Naopak hřích nenávidí. But you see, this is the gospel here that's saying that, listen, you need to receive the grace of Christ in your life. Ale tento list hovoří o evangeliu, které připomíná a říká, to, co potřebujete v životě přijmout, je Boží nebo Kristova milost a jeho láska. And you see, some of the Christians who were caught up in sin try to get out of their sin by doing lawful things. A byli křesťané, kteří byli lapeni v hříchu a z tohoto pouta nebo z tohoto hříchu se snažili dostat tak, že se rozhodli dodržovat zákon. Thinking that God will love them more by them doing these good things. Protože měli pocit, že tak se Bohu zalíbí, když budou dělat to, co je zákonné. No, God wants us to repent from our sin and believe in what he's done at the cross. Jenomže co Bůh chce je, abychom činili pokání ze svého hříchu a uvěřili tomu dílu, které pro nás Ježíš vykonal na kříži. Jesus paid for every sin, present, past, present and future. Ježíš zaplatil za každý hřích, minulý, přítomný i ten budoucí. Because he went one time and for all time at that cross. Protože na kříži zemřel jednou a provždy. And you were saved by that grace that was given to you. A právě touto milostí jste i vy byli spaseni, zachráněni milostí, která vám byla dána. And God's will is for every person to believe in that grace. A Boží vůli je, aby každý uvěřil v tuto milost. We were all given a measure of faith.
Každému byla dána míra víry. There's no excuse. A tak nemáme výmluvu. We can accept him or reject him. A je na nás, jestli ho přijmeme nebo jestli ho odmítneme. But I'm telling this to the church today. Beware of some of the teachers that are coming into the church. Ale je to varováním i mým dnešním pro dnešní sbory. Buďme opatrní nebo buďme si vědomi toho, co je nám kázáno. Because some of them are very work orientated. Protože některé věci, které jsou nám, nebo některá slova, která jsou nám kázána, jsou zaměřena právě na skutky. And works are good. A ano, i ty skutky jsou dobré. But there's self-righteousness in that. Ale je třeba si dávat pozor, jestli v tom není zahrnutá samospravedlnost. And we're not saved by our own righteousness. Protože ta naše spravedlnost nikoho nezachrání. We're saved by his righteousness. Protože to, co nás spasí, zachrání je jeho spravedlnost. Verse 7. Sedmý verš. Which is not another, but there are some who trouble you and would pervert the gospel of Christ. Není jiné evangelium, ale jsou někteří, kteří vás uvádějí ve zmatek a chtějí Kristovo evangelium překroutit. You know, the devil doesn't He doesn't really deny the gospel. Víte, a ďábel, když jedná, on to nedělá tak, že by evangelium popíral. He knows the gospel. On sám evangelium zná. But what he does, what he perverts the gospel. Ale co s evangeliem dělá, je, že ho překrucuje. I'll give you an example. Dám vám příklad. The devil always condemns you. To, co ďábel dělá, je, že on odsuzuje. The Holy Spirit convicts you. Kdežto Duch svatý nás usvědčuje. If you fall into some form of sin, the devil will continue to condemn you and say, you're no good, God will never love you. A ďáblovým dílem nebo jeho způsobem je to, když zřešíme, on nám to neustále připomíná s tím postojem, podívej se, co jsi udělal, udělala, takhle přece tě Bůh už nikdy nemůže milovat. But with conviction of the Holy Spirit, he says, you know you shouldn't have done that. Když nám přichází Duch svatý, je to tím způsobem, kdy je nám připomínáno, dobře víš, že tohle si dělat neměl, you know that doesn't please me. Víš, že mně se toto nelíbí. And if we get convicted to repent of that sin. A tímto jsme potom vedení k pokání z toho nebo onoho hříchu. Ask for his grace. A k prosbě k, o jeho milost. For his forgiveness. O jeho odpuštění. And for his love. Jeho lásku. And for his help. A jeho pomoc. And the Holy Spirit does that. A tohle všechno dělá Duch svatý, protože to je jeho úkol, jeho dílo. But we can fall into this trap where we said, I've got to do my penance now. Ale někdy se nám může stát, že upadneme do té pasti, kdy si říkáme, tohle musím nějak odčinit. No. It's by his grace. Jenomže tak to není. Je nám odpuštěno z jeho milosti. And the shed blood of Jesus Christ that cleanses us. A Kristova krev je to, co nás obmývá. Just remember this, folks. It's very simple. Our main focus and the center of our faith should be in what Jesus did at the cross. A je potřeba neustále mít na paměti a na mysli, že to, co je středobodem naší víry, na co bychom měli být zaměřeni, je Pán Ježíš Kristus, jeho prolitá krev, to všechno, co vykonal pro nás na kříži. It's the simple reason why he said at the cross it is finished. A to je ten důvod, proč on sám na kříži vyznal, je dokonáno. And you can say in your own life, he said, devil, all my sin in my life, it is finished. A stejně tak spolu s ním můžeme i my v našem životě před ďáblem vyznat, říká ďáble, můj hřích je dokonán, už skončil. Paid for in full. Byl zaplacen v plné výši. And in verse 8 he says, but though we, or even an angel from heaven, preach another gospel unto you, than which we have preached unto you, let him be accursed. Ale i kdybychom vám my, nebo sám anděl z nebe, zvěstoval v evangeliu něco jiného, než to, co jsme vám zvěstovali, budíš proklet. Now, he uses the word being accursed. A tady použil apoštol Pavel to slovo budíš proklet. In the Greek it's called anathema. A to slovo v řečtině je anathema. And anathema means that person will be cursed eternally. Znamená to věčné prokletí. And I want to go to Colossians chapter 2. A když půjdeme do Koloským do druhé kapitoly. And verse 8. Do 8. verše. And it says here,
Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men and the rudiments of the world, and not after Christ. Ten verš říká, nebo v tomto verši je psáno, dávejte si pozor, ať vás nikdo neodvede jako zajatce skrze filozofii. Prázdný svod podle lidské tradice, podle živlu světa a ne podle Krista. You've got to be careful what you listen to. Tak je potřeba si dávat pozor na to, čemu nasloucháme. I always say to people, where is that in God's word? A když já se vždycky zpět toho nebo onoho člověka ptám, s kterým mluvím, kde to je napsáno v Bibli? Is this a tradition of your denomination? Is this man's opinion? To, co říkáš, odkud to pochází? Je to názor člověka, nebo je to nějaká tradice té či oné denominace? Or is it this the word of God? A nebo to, co říkáš, je v Božím slově? This is supposed to be the final authority in our life. Protože právě tato kniha by měla být konečnou autoritou, mít poslední slovo v našem životě. And in verse 9 he says, and we said before you, and we say it again, if any man preach another gospel unto you that he has received, let him be accursed, let him be anathema. Jak jsme řekli dříve, i nyní říkáme znovu. Jestliže vám někdo zvěstuje jako evangelium něco mimo to, co jste přijali, budiš proklet. A tahle verše říkají, že přichází věčné prokletí na ty, kteří kážou jiné evangelium. There are five major doctrines in the Bible. Bible hovoří o pěti učeních, nebo zmiňuje pět druhů učení v Biblii. The doctrine of God the Father. Hovoří o učení či doktríně Boha Otce. The doctrine of Jesus Christ. O učení doktríně Pána Ježíše Krista. The doctrine of the apostles. O učení apoštolů. The doctrines of man. Učení lidské. And the doctrines of devil. A o učení ďáblově nebo ďáblu. The first three we receive. Ty první tři je to, co přijímáme. But the other two are in the churches today as well. Ale i ty zbylé dvě lze najít dnes v církvích. You know, Jesus said to the Pharisees, says, you know, you because of your traditions you've made the word of God of none effect. Pán Ježíš řekl farizeům, říká, je to lidská tradice, která dělá Boží slovo neúčinným. What is the gospel of Jesus Christ anyway? A tak co je to evangelium Ježíše Krista? Well, in Romans 1:16. V Římanům v první kapitole v 16. verši. It says the gospel of Jesus Christ is the power of God unto salvation. Je napsáno, že evangelium je moc Boží ke spasení. How did we get saved? Jak jsme byli spaseni? By the cross of Jesus Christ. Kristovým křížem. When we preach the true gospel, we're preaching the gospel of Jesus Christ, him and him crucified. A tak když kážeme to evangelium, které máme, kážeme Krista a to toho ukřižovaného. I'll give you a challenge. Write down all the benefits that you received from Jesus at the cross. Já bych vás chtěl vyzvat k tomu, nebo dát vám domácí úkol. Napište si všechna ta požehnání, která pramení z Kristova kříže. And you'll see it's all about him and him crucified. A pak uvidíte, že všechno to spočívá v něm, v Kristu a to tom ukřižovaném. And it says here in verse 10, for now I am not for now I do not persuade men or God, or do I seek to please men? For if I yet pleased men, I should not be a servant of Christ. Získávám 10. verš, získávám si teď lidi nebo Boha? Či se snažím líbit lidem? Kdybych se chtěl ještě líbit lidem, nebyl bych Kristův otrok. You know, I was in a conference just recently and I got challenged by some brothers. And I didn't want to compromise on God's word. Já jsem byl nedávno na konferenci a tam jsem hovořil s některými bratřími a já jsem nechtěl dělat kompromis v otázce Božího slova. And I told them this, I said, I'm here to please God and do his will, not man. A já jsem použil v podstatě tento verš, říkám, já se mám líbit Bohu a ne se snažit zalíbit člověku. We'll be persecuted for the true gospel. A to evangelium, to pravé evangelium bude pronásledováno a my s ním. But I'd rather have God's blessing and God's reward in my life than a thank you or a pat on the back from my man. Ale mnohem raději budu se líbit Bohu, než abych si vysloužil od druhých lidí buď děkuju nebo to poplácání po rameni. Everything you do to please God. Všechno, co děláte, všechno, co činíte,
Dělejte to tak, abyste se líbili Bohu. Because when you're doing it pleasing God, you're going to be pleasing others as well. Protože, the ones that you love and they love you. Protože když se budete chtít zalíbit Bohu, potěšíte ty lidi, kterým na vás záleží a kteří také Boha milují. Verse 11. 11. verš. But I certify you, brethren, that the gospel which was preached of me is not after man. Oznamuji vám, bratři, že evangelium, které jsem vám zvěstoval, není podle člověka. Now, what was this gospel that Paul received? Jaké to bylo to evangelium, nebo co za evangelium to apoštol Pavel přijal? Paul defines it very clearly in Corinthians. Apoštol Pavel to velmi jasně vysvětluje v listu Korinským. In 1 Corinthians chapter 2 verse 2. 1. Korinským 2:2. Paul says, "For I am determined to preach nothing among you except Jesus Christ and him crucified." Jasně říká, že je rozhodnut, on říká, já jsem rozhodnut mezi vámi neznat nic a nikoho jiného než Krista a to toho ukřižovaného. What he's saying is the only way to salvation through this gospel is believing what Jesus has done for us at the cross. Tak on znovu říká, jediné evangelium, které je to, které říká, že není jiné cesty než skrze Krista a toho ukřižovaného. It's what he's done, not what you do. Že záleží na tom, co udělal on, a ne na tom, co děláte vy. Verse 12. 12. verš. For I neither received it of man, neither was I taught, but by the revelation of Jesus Christ. Neboť jsem je nepřevzal, ani jsem mu neučil od člověka, ale skrze zjevení Ježíše Krista. Now you see, we have the Holy Spirit in us. V nás přebývá Duch Svatý. You and I have that same spirit. Vy i já jsme přijali téhož ducha. You can have a revelation from God about God's word that might be different to mine. Mm-hmm. But it would still mean the same thing. A možná, že to poznání k vám přichází jinak než ke mně, ale pořád je to jedno a totéž slovo. I've seen preachers preach on a certain verse and another preacher preach on that same verse, yet he sees it from another angle. Já jsem byl svědkem toho, kdy dva kazatelé nebo různí kazatelé kázali o témže verši a každý se na něho podíval z jiné strany. And I'm blessed when I hear that. A pro mě vždycky něco takového požehnání. Because the simple reason is they're preaching the gospel and they've just got a different revelation. Protože si uvědomuji, že oba kážou evangelium a každý přijal jiný kousek poznání. Remember, the Holy Spirit is the teacher. Protože musíme si uvědomit, že učitelem zůstává Duch Svatý. And when you're reading the word, just say, God, what does this mean? A tak, když čteme Boží slovo, to místo, můžeme se vždycky ptát, Otče, co to znamená? Reveal this to me. Prosím tě, ukaž mi to. Make it personal to me. Ať dej to poznat mě osobně. Let me understand what you're trying to tell me. Prosím, dej mi pochopit, co mi chceš říct. The only way we can do that is by listening to what God has to say to us. Jediný způsob, ale jak to potom opravdu přijmout, je, že budeme naslouchat tomu, co nám Bůh chce říct. And God speaks through his word. A Bůh skrze své slovo mluví. Amen. Let's go to verse 13 and 14. 13. verš a 14. So you have heard of my conversation in times past in the Jewish religion, which is Judaism, how that beyond measure I was persecuted for the church of God and wasted it. Vždyť jste slyšeli o mém někdejším počínání a způsobu života, když jsem byl v židovství, že jsem do krajnosti pronásledoval Boží církev a ničil ji. Remember that was Saul of Tarsus. Snažil se ji vyhubit. A pamatujete si Saula z Tarzu? He was a zealous man for the things of God. On byl horlivý v Božích věcech. He killed Christians. A proto zabíjal křesťany, pronásledoval je. And because of Judaism. A to pro své židovství. Just because you said that religion kills. A tak i to je důkazem toho, že náboženství je to, co zabíjí. But Christianity is not a religion, it's about a relationship. Jenomže křesťanství náboženstvím není, spočívá ve vztahu. And let's finish with this verse 14. A 14. verš. And profiting the Jews, religion above many my equals in my own nation, being more exceedingly zealous in the traditions of my father. Přečil jsem v židovství mnohé vrstevníky svého rodu, neboť jsem byl mimořádný horlivec pro otcovské tradice. He was taught under Gamaliel. Byl vyučován Gamalielem. And he was above all his scholars. A předčil učence své doby. And he thought he was doing the will of God. A byl přesvědčen o tom, že to, co dělá, je Boží vůle. Well, you know what? He ended up doing the will of God by receiving Jesus Christ. Jenomže víte, co se mu stalo?
opravdu začal konat Boží vůli, ale až ve chvíli, kdy přijal Pána Ježíše Krista. And that's the will of God for your life. A to je Boží vůle i pro váš život. Having faith in his grace, what he did for you at the cross. Abyste uvěřili v něj, v jeho milost, v to, co vykonal pro vás na kříži. Amen. Stay tuned for more programs. A tak zůstaňte s námi i nadále. And we'll see you soon. A tak nashledanou. God bless. Bye-bye. Bůh vám žehnej.